Vážené dámy a pánové, dovolím si znovu apelovat na slušnost a čest vládních poslanců a prosím vás, abyste v duchu slibu vaší vládní koalice ČSSD, hnutí ANO a KDU-ČSL a vašeho vládního prohlášení konečně zařadili na pořad schůze Poslanecké sněmovny k projednání zákon o celostátním referendu. Všichni víme, že jste obelhali voliče mnoha a mnoha sliby, které jste za dobu vašeho vládnutí nesplnili a... Kolegyně, kolegové, znovu a důrazně vás žádám o klid. Pokud chcete debatovat, tak prosím mimo jednací sál. Všichni víme, že jste obelhali voliče mnoha a mnoha sliby, které se za dobu vašeho vládnutí nesplnili a už ani do voleb nesplníte. Nevyřešili jste problematiku exekucí ani lichvy. Úplně jste se vykašlali na důchodovou reformu tak, aby měli senioři konečně důstojné důchody. Obelhali jste voliče slibem, že budete řešit církevní restituce. Obelhali jste mladé rodiny s dětmi, jelikož jejich podpora je nadále minimální, takže se mladé rodiny nadále bojí mít více dětí. Místo toho přijímáte do České republiky natrvalo muslimské, arabské a africké migranty. Výsledkem vaší politiky je to, že na vánočních trzích a v nákupních centrech pochodují policisté a vojáci se samopaly. Obelhali jste také živnostníky a podnikatele, když za vaší vlády neuvěřitelně narostla byrokracie. Zákon o referendu je opravdu nutností. A není to jen v zájmu občanů, nebo nás v našem hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD, kteří prosazujeme demokracii. Je to přece i v zájmu vás, kteří demokracií opovrhujete. Alespoň před volbami se přece tváříte, že své sliby voličům myslíte vážně. Dámy a pánové, prosím, zkuste se alespoň trochu přemoci. A když už jste před 3 lety občanům zákon o referendu ve vládním prohlášení slíbili, ve vašem vládním prohlášení, a to dokonce v prohlášení vlády i v koaliční smlouvě, zkuste alespoň imitovat snahu, že svůj slib míníte dodržet. Žádám, abychom jako pevný bod programu zařadili na projednávání programu této schůze návrh zákona o referendu, sněmovní tisk 559, a to jako první bod po pevně zařazených bodech tento pátek. A připomínám, že mi můj návrh zákona o referendu, který jsem tady již před 2 lety předložil, vaše vládní koalice ČSSD, hnutí ANO a KDU-ČSL zamítla. Děkuji za pozornost.